Zpívali jste koledy nebo ne? Poslouchali ale, veď hráli, že jo, z rádia. Nemohli jsme zpívat. No ale hráli z kazeťáku, že jo? Jo. A tady musíš to být v hlavě. Se synem se učil i dnes. Ty si děláš lakrostrandu. My jsme fakt ale nabourali. Ne, prostě... To nejde, proč? Proč? To byl asi ten čas, který jsem musel najít za nějaký distanční výuce a který měl v tom, že si ne, jo, já nevím už. Vystačí krásné, to jsou tady jako já nemůžu nikoho zabít, nebo co, já bych mě to chtěl ale zabít, ale chtěl, ten nikdo není, nebo co, tady to někdo to se to ne, koho to nebaví, nebo co, to, jako nevím, no, nějaký hráče tady jsou, ale jako už to nikdo nehraje, a to se toho nikdo nikoho nezajímá, to, nevím, prostě, no. Ještě jediný zase, co jsem já, jsem měl takové, no. A nevím, že úplně jediný. Nejsem prostě jediný, protože já nevím. A nikdo nenatáčí se zrovna. Nože by bylo natáčel asi. Nikdo. Nikdo. Ano. Nevím proč, čemu ty kuličky a všechno ty blbosti a prostě ty kuličky ach jo, pak jsem nabural. Já už nemám toho dost, mám toho dost, ale toho dost, toho dost, ne, už to fakt, ale mám dost, fakt ne, ale ne. Ale my se ještě snažit. Ale to nevíš, kdo je. Příbuzný u lesní společnosti Bečově, která hodně tak nabídla další pomoc. Oblečení nabízí prostě úplně všechno, drogerii a prostě veškerou pomoc, i peněžní. Právě před tak trochu. Že má kluka ten mladý, že má ve, ten Kuba má. To se zabijem, tak bychom měli dobit. On fakt ale takový trouba, nebo co, jako. Tak asi jo, no. Jsi takový trouba. Se nechal o mě zabít. Nějak neutek, nebo něco. Tam potvorák, nebo tak. A to zabijeme, nebo my budeme stačit tak. Tak děkuji, to jsi takhle mě půjčil. Ne, já si chci to půjčit, prosím, jo, půjč mě. Děkuju, že mě chci půjčit, ale počkej, tak mě půjčte, tak mě půjč. Úplně, jo. Prosím, prosím, jo. Půjčíš mi, tak děkuju moc, jako. Tak jako. Dělám srandu, jako děkuju mu to úplně ne, ale si dělám úplnou srandu, ne, asi. Jsem mu nějak půjčil vody. To dneska bude v tom, jo. V Rakousku tráví Vánoce. Tak, ne, proč, Tak. Na konci října tvořili většinu nakupující v tomto obchodě Češi. Dnes není na parkovišti Tak. No pěkný. Tak. Ale to prťou se, ach jo, protože jsem si ho vůbec vybral, tak to debilá, nevím. Ty krásu, to bylo čestný, já on to moc zabil, že mám pokus nějaký, jo, už to moc zabil. Ale fakt, tak to nevím, no. Tak jsem mi docela dobře. Tak. Máme 14 bodů krásné. Tak. Tak to nám ale fakt daří. Si to pak tak dobrý, no.
Já už nevím, jestli bych to měl ukončit, protože... Já vím, poprce. Fatera mi ani moc nebaví. Já vím, poprce, jako já nevím, co tady mám jako dělat. Já bych to asi ukončil. Chtěl bych to ukončil, nebo ještě minutku, já nevím. Chci minutku to. Tak minutku. A ona mi povídá, no ale táta by tu zůstal, ne? Z Lego Harry Potter mají bradavice nové kouzlo. Pro dnešní video to je všechno. Nezapomeňte dát like a odběr a zvoneček. Čau, uvidíme se asi u dalšího videa.